Terence a Filip, ohnivé prdele. Já vás zdravím, milí technodroidi, při losování do soutěže o junior admina a VIP slot na Counter-Strike Source, jak asi všichni víte. Já a tady pan Torax, svůj pomocník, se vám hlásíme z dceřiné místnosti Technodromu, kuchyňka Kolín spoje. Smrk nám ji konečně už líp vybavil, aby se nám tady líp pracoval. Máme tady nový stoly a židle polstrovaný červený. Děkujeme. Děkujeme. Takže Toraxi, ahoj jinak. Ahoj. Tak jo. A abych to nějak shrnul, bude se losovat 4 lidi, kteří dostanou junior admina, a pak se budou losovat další 4 lidi, kteří dostanou VIP slot. A možná už bychom mohli pomalu začít s tím losováním, takže já si tady vytáhnu. Jinak přihlásilo se nám asi 14 lidí, takže jako účast byla i docela solidní a dobrá, no, takže tady trošku prohrábnu, vidíte, tam pár těch srajdek. Sice městíčka není vymytá, ale to se vyvadit nebude, protože on šahá na různý špinavé věci. Tak, Vytáhne to. Sotek. Vytáženo? Tak to první tři vytáhne. Tak, sotek. Je. To asi vyhrábne někoho? Horák. Takže, horáci, sice o tom nevíš, ale vyhrál jsi. Kipy. Je to nějaký gay? Nějaký Kipy. Asi poslední losovaný bude Kevin. Ale to je ale náhodička! Pan Kevin, no vidíš to. Jsi dočkal. Jsi dočkal, chtěl jsi byl pořád admin a teď budeš adminem, to, tak my tě aspoň potěšíme. Tak jo, tak tohle z toho byli první 4, kteří se budou stávat junior adminy na dobu 2 měsíců. Je to zkušební doba, takže si vás otestujeme, jestli budete dobrý a v pohodě. A když se mě bude s váma dobře spolupracovat, tak vás navrhnu a dohodím na další dobu na junior admina a později, nebo možná i hned se můžete stát. Mám práva jménem prostě. No, mám práva jménem, že jste museli přijet a vysvětlit, že jo. No. Kdo nezaplatí, nemá nic. Asi tak. Tak jo, takže teď můžeme pokračovat. A já to ještě zamíchám, aby to bylo spravedlivý. Já to zamíchám. No, tak ty budeš losovat. Já budu losovat. Co kdyby naše serverová kurvíčka tamhle toxik zadusná? Ne? Tak já to budu. Tak já se koukat nebudu. Bože můj, co to asi bude? No hele, Fruko získává VIP slot. Ten je dobrý. To je můj kůň. Jo, Černý. a další. Kosák získává VIP slot. To je kabrňán. A je kabrňán. Přešel z 1.6 a už se tady válí. Ziky dostává VIP slot. No a poslední. Víc nemám v ruce, vidíte? Ne, dělám si z vás srandu. Tak, poslední, kdo dostává VIP slot je... Bender! Tak jo, tak já myslím, že už to máme hotový. A já bych se chtěl teďka poprosit vás, vylosovaný výherce, jestli byste mě napsali na ICQ, je napsaný na webu, já vám ho zopakuju, když se neumíte číst, jestli jste negramotný, 258-515-611, a napište a pošlete mi vaši IP adresu, ať vás můžu nastavit, popovídáme si, pokecáme, domluvíme, kolik to zaplatíte, jo, v pohodě. Máš něco na srdci? Nemám. Státní notář tady nebyl, nesehnali jsme ho, bohužel. Takže nám musíte věřit. Dopadlo to tak, jak to dopadlo. Měnit to nebudem. Jestli nám nevěříte, Věřte. věřte. Přesně tak. Toxiku, chceš nám něco říct, co tady s náma? Abych měl, no. Jo, uvidíme, se na ně podíváme.
Tady aspoň vidíte trošku. Už je sadej. Umytej. No, Asi jo. Tak jo, tak máme za sebou, je to napsaný? my jdeme asi zase. Já jsem to nepsal. No. Ne, já akorát nám to první výrek. To byl Fruko. Bej. Tak jo, tak díky. Ahoj. O to bys ne 5 giga, vole, tak tam nedáme. No, dáme. Aspoň vidíte trošku. Už je sadej. Umytej. No. Asi jo. Tak jo, tak máme za sebou, je to napsaný? My jdeme asi zase. Já jsem to nepsal. No. Ne, já akorát nám to první výrek. To byl Fruko. Bej. Tak jo, tak díky. Ahoj. O to bys ne 5 giga, vole, tak tam nedáme. No, dáme.